Dobré ránko. Tak máme za sebou ďalšie, nazvime to, že životné nepríjemnosti. A vďaka tomu máme čas venovať sa trošku aj zábave. Nachádzame sa ako obvykle v krčme. A presnejšie nachádzame sa v starom Narakorte, kde rozmýšľame, čo so sebou ďalej. Takže predtým, ako budeme pokračovať von, lebo to je asi najlepší nápad, čo momentálne máme. Počítam, že si prišiel poslechnúť nejaký príbeh, ako všichni ostatní. Tak si ukážeme túto slečnu, ktorá rozpráva príbehy za pivo alebo za mlieko, ako sa ukázalo. Neviedel som, že umíš vyprávieť príbehy. Vyschlo mi v hrdle. Zaplať mi pití a ráda sa s tebou podelím o všechnu moudrost. A co bys ráda? Korblík piva. To máme. Keď som to pred chvíľou skúšal, chcela po mne mlieko a mlieko je vo zime veľký problém. Přesně to jsem potřebovala. Poslouchám. Ten bazilišek svým pohledem promění v kámen každého, kdo se odváží vstoupit do jeho podzemního doupěte. Ti moudřejší si proto sebou berou zrcadla, i když ta je neochrání před smrtelným bazilištím jedem. Stačí jedno kousnutí a si mrtvý. To je pěkný příběh, až mi z něj běhá mráz po zádech. S Bohem. Pekné. Pripomína mi to dnešný večer, keď som vyšiel von a stretol som jednu, nazvime to kamošku, ako ide z povinného piva, ako sa vyjadrila. No, ale sa vyhýbame tej uržáckej akcii hore, ale mohli by sme kvôli blížiacim sa, nazvime to pokrokom v hre, ísť si kilnúť ešte nejakého fledera, aby sme mali ďalší quest pre Velerada hotový. Je pekný sumrak. Asi počkáme do tmy, tak aby sme sa dočkali, tak ešte ideme pozrieť sem do dielne, kde sa vyrába kto vie čo, ale zjavne špeciálna výroba. Hneď uvidíte. Co? Si snad průmyslový špion? Jasné. Ticho! Nebo tu slyší hlídač. Jak ti můžu pomoct? Co je tohle za podnik? Manufaktura. Vychovali tě snad někde v lese? Tak nějak. Tak se koukni. Nejnovější manufaktura v Temerii. Vyrábíme víc zbraní než všichni mečíři dohromady. Co je tamhle to? Komu ta manufaktura patří? Majitelé by raději, aby o nich nikdo nevěděl. Můžu se s nimi nějak domluvit. Předám jim zprávu. Můžu si tady něco koupit. Pardon, ale jednotlivcům neprodáváme. Pro koho jsou ty meče? Je to důvěrné. Počkej, ty jsi průmyslový špech, co? Jsem jen zvědavý. Řekl bych ti to, ale je to důvěrné. Takže velká zakázka. Ticho! Nebo nás uslyší špioni ode dvora. Tak jak je to? Dvůr chce, aby se o tom mlčelo, nebo se o tom nesmí dozvědět? Mlč, prosím. S některými agenty můžu mluvit otevřeně, ale s jinými raději ne. Takže u dvora fungují dvě frakce. Jedna si objednala zbraně a druhá o tom neví. Už jsem žvanil až moc. Nikomu to neříkej. Ještě poslední věc. Mám práci. Mhm. To je zaujímavé zistenie, ktoré sme práve. Som zatracene hrdý, že môžu dělat zbraně pro naše chlapce. Ticho.
nebo to uslyší hlídač. Robili, no a teraz si to uložme a poďme sa pobaviť s alchymistom. Že pri dvore sú dve frakcie a jedna chce veľké množstvo zbraní a robí s tým tajnosti. Radej ani nedýchej. Katalyzátor zabral. Sice to skoro bouchlo, ale zase se ukázalo, že zerikánští mistři ví hovno. Trochu mě svrbělo v nose. Dávej pozor. S katalýzou pyritu není legrace. Vždyť jsem nekýchnul. Ty jsi ještě pořád tady? Jasně. Co děláš? Připravuj kámen mudrců. Rozdělím se s tebou o zlato získané transmutací olova a zdarma přidám záruku věčného mládí. Vážně? Jsem z Oxenfurtské univerzity. Najali mě, abych zlepšil složení oceli pro výrobu zbraní. Je moc křehká. Moc drahá, i když je to skoro jen železo a navíc zdaleka ne čisté. Máš na prodej nějaké alchymistické ingredience? Jsem učenec, ne alchymista. Nesnáším pověry. Copak alchymie není věda? Nesmysl. Magie a alchymie ze světa zmizí a zůstane jen věda. No, v tom má pravdu. Můj přítel Kolkstín se považuje za alchymistu. Kolkstín? Ha! Jeho pseudovědecké mumlání je nám k smíchu. Četl jsi jeho Metamorfózu? Samé keci napsané tak složitě, aby nebylo poznat, že autor nemá o ničem ani páru. A teraz treba knižku trošku poznať. Metamorfózu? Není to tak zlá kniha. Dokážeš si představit takový nesmysl, jako je myšlenka společné závislosti substancí? Kolkstín popírá, že by všechny substance byly společně závislé. Jeho hypotéza se týká pouze substancí primárních. Už samotné rozdělování substancí je kravina! Sekundární substance nedokáží vzniknout sami. Takže je to rozdělení celkem logické. Dobrá, nebudu se hádat. Ale jednoduše řečeno. Dostáváme se k samotné povaze hmoty, což je hlavní argument proti Kolkstínovi. Jakým zázrakem je možné ze vzájemné závislosti primárních substancí odvodit možnost oživení neživé hmoty, pokud v této takzvané spirále pseudoživota má své místo pouze 5 substancí, zatímco princip společné existence předpokládá existenci 6. Kolkstín sám sobě odporuje. Jak to bolo? Po transmutaci se substance nadále připojují k řetězci a zase odpojují. Je jich vždy 6. To ano. Proč mě to nenapadlo? Zbytečně jsem seděl rok v semináři. Řešení bylo celou dobu zřejmé. Přesvědčil jsem tě, že Kolkstín má pravdu. Ne tak rychle. Drobný ještě jedna úspech. Otázka, která tě určitě dostane. Ano? Jaké praktické využití mohou Kolkstínovy teorie mít, pokud jsou pravdivé? No, samozřejmě to druhé, ale správná odpověď je 3. Podle Kolkstínových teorií bys mohl stvořit golema. To je fakt. Budu si muset sehnat výtisk Metamorfóz. Hodně štěstí. Netušil jsem, že jsi tak inteligentní. Nož? Vezmi si tyhle knihy. Dokážeš je využít lépe než já. Díky. Zatím s Bohem. Tak, toto potešilo. Tak si ich rovno prečítajme. Petardičky, ktoré ešte nevieme miešať.
A petarda samum a hnedý olej. O. No už by som si mohol urobiť aj schopnosť miešať oleje a petardy. Ešte mal chalan niečo na svedomí, alebo... No. Ty si ešte pořád tady? Toto. Když sme spolu mluvili poprvé, říkal si něco o zerikánskych mistrech. Snažil jsem se vyřešit záhadu oceli pomocí bezcenné zerikánské knihy. Klidně ji vyměním za něco jiného. Třeba? Třeba za rudu z červeného meteoritu na pokusy. Ruda, snad se mi konečně podaří tu reakci spustit. Hodně štěstí. Omlouvám se, tady je ta kniha. Díky. Ty jsi ještě pořád tady. Jasné. Jo. S Bohem. Příště sem nechoď, když míchám výbušniny. Pokusím se. Ale myslím, že zerikánskou alchymiu jsme už mali. V každom prípade, áno, každá knižočka, ktorá sa dá predať, je dobrá, pretože potrebujeme... Vlastne najlepšie je zohnať úplne všetky knihy a... Ticho! Nebo to uslyší hlídač! A na základe toho si doplniť lore, lebo je to dosť dôležité, ak chcete... Ak prídete napríklad do novej oblasti a chcete byť zorientovaní. A vlastne pred koncom tejto kapitoly je vhodné naozaj si doplniť vzdelanie, pretože prídeme do končín, ak si to dobre pamätám, kde nebude nejaký rozumný moment, tu sme zrovna nechceli, nebude nejaký rozumný prístup k vzdelaniu. To je bod, kde som vlastne skončil pri mojom predchádzajúcom pokuse hru prejsť. Takže naozaj o nejakú jednu, dve časti, keď sa dostaneme do ďalšej kapitoly, tak moje poznatky o zaklínačovi o hre vlastne viac menej končia. Na cintorín ideme z jednoduchého dôvodu, je noc, všeličo sa tu potuluje, no a my potrebujeme ešte nejaký výťažok z Fledera, takže au. Kavír je fajn. Ale mám taký škaredý dojem, že Fleder to budem musieť ísť len tam do hrobky. Perfektne to vyzerá. Tá panoráma, tak krása. A to je 9. To je 9. 12-ročná hra skoro, aj keď ten facelift je o rok mladší.
počujeme, že potvora sa tu niekde nachádza, len ju nevidíme. Á, tu. Na tomto leveli už naozaj nie sú výzva. No a ďalšia vec je, že už ani bodovo nie sú nejaký veľmi hodnotný. Ajaj. Zácnejší samozrejme, aj tá, nazvime to, odmena je zaujímavejšia. A ďalší sa nám tu zmotnil. Kde si? Na rozdiel od dňa, kedy sa tu naozaj spawnujú len veľmi riedka, tak noc je ten správny moment na blbé prekvapenia. Tu je ďalšie miesto, kde sa diavujú. Ubývá Jalgul niekedy. A kostra na tom strome je úžasná. Ja neviem, na tom cintoríne nikto neupratuje? To je ako voľne sa tam povalujúce trupíky. To není moc reálne v civilizovanej končine. Hlavne keď už som vlastne problémy vyriešil. Aj keď, ako som asi spomínal, za Viona sa v Paríži na takom cintoríne nevinia to k iné veci diali, takže... Teraz... Ajaj, došla nám mačička, tak si nejakú mačičku ešte pridáme. Budeme musieť potom mačku doplniť. No v podstate ide o to nájsť nejakého Fledera. Pravda je, že hruba za jedno vyspatie prichádza k respawnu, tak neviem, že či tu niekoho stretneme. Fledery sa ešte občas, strašne občas vyskytujú, aj keď sa ide po chrámovej štvrti, hlavne v okruhu okolo krčmy v tej jame. Ale je to samozrejme bez záruky, takže... Tie myšičky sú strašne podarené. Ono je celkom zážitok, keď by človek nevysielal len tak sa prechádzať a pozerať si, nazvime to, že architektonické detaily. Ale keďže sme v priamom prenose, tak samozrejme prednosť má akcia. Musíme to tu obísť. Oni sa niekedy vyspawnujú, až keď prejdem cez isté miesta, mám taký pocit. Lede! Super!
Tak. Tak toto je úplne super. Čiže vlastne mám už myslím všetky zakázky posplňané. Kontrolujeme si postup. Splnená. Super. Takže oplatí sa ísť za Velhradom, lenže žiaľ za Velhradom sa dá ísť až po tej známej rachážskej recepcii, ktorú dnes asi nestihneme, ale napríklad zajtra myslím, že už by sa to dalo. No, týmto hinom sme na teraz skončili. Myslím, že dokonca už sa ho žiadne questy ani netýkajú, ale nie som si snáď tak úplne istý. Niekedy sa aj na ulicách chrámov ešte také nájdú všelijaké zvieratka. Je to prekvapujúce, hlavne keď sa tu prechádzajú pitieri rádu. Aha, plný inventár. Tak, sorry chlapče. Naozaj by som sa mohol niektorých ingrediencií aj zbaviť. Preto aj nemá význam nejaký veľmi veľký sa venovať ďalším questom, kým sa nezbavím poda ktorých varov, alebo ako to nazvať. No a teraz. Myslím, že to je viac menej jasné. Teraz sme presne v tom okamihu, kedy sa ideme definitívne rozhádať s niektorou z našich kamarátiek. Takže ideme si to užiť. Po prestávke si urobíme jeden finálny save, že áno. No finálny vlastne nie, ale save, od ktorého sa proste odvíja konflikt medzi mnou a niektorou z tých mojich kamarátek, buď Shani alebo Triss. Keby som sa niekedy rozhodol si znovu zahrať Zaklínača trochu pozmeneným prechodom, tak toto je asi jeden z tých okamihov, kde sa tá hra môže začať líšiť. No a budeme potrebovať silový meč. Onedlho si myslím. Ja viem, lebo už som to hral. A hádajte, koho hneď stretneme. Geralte, právě tě hledám. Netušil jsem, že je sestra Natala takový vulkán skryté vášně. Kdyby si viděl, jak se sklání nad pacienty v očích... Marigolde. No, v každém případě šel jsem pobavit Natalu inteligentní konverzací. Když jsme vycházeli, minuli nás dva divně vyhlížející mizerové, kteří táhli malého křičícího kluka. Řvali na něj jménem Akim nebo Apin či tak nějak. Sakra, pro toho kluka si zrovna jdu.
Budeš na mě pyšný. Nehledě na vlastní riziko jsem vyrazil chlapci na pomoc. Sledoval jsem ty mizery. Zavlekli ho do jednoho domu. Děláš na mě dojem. Říkal jsem ti to. Jdu s tebou, napíšu o tom baladu. Ten dům je ve čtvrti nelidí, ale nejlepší bude, když půjdeš za mnou, zavedu tě tam. Honem! No výborne, výborne. Náš kúrevník sa našťastie k niečomu priplietol. Je to strašný zver toto. Keby ste mali takého kamaráta, asi by ste ho najradšej zabili, ale... Povedzme, že tentokrát je to celkom užitočné, že si bol ukájať svoje biologické nutkania. No čo, mladej? Rýchle, Geralt! No však... Aha. Chcípni, parchante! A je to. No, povedal by som, že stačí. Aha, tak preto tam on... Preto tam on nešiel. Toto je veľmi divné. Videl som, jak šli do téhle budovy. Skvěle. Počkej tady a vejdi teprve, až se přestane bojovat. Kde pak? Tentokrát tak chci jít s tebou. Tak to je úžasné. Vždycky mi říkáš, abych čekal. Chci vytvořit nový směr pro aktivní baladu. V žádném případě nechci, aby ses mi pletl pod nohama, když kolem sebe máchám mečem. Tak, tak. Pořád tak. Musím čekat za dveřmi, ale takový už je život ve službách. Situácia. No čo je? Aha, znači ja teba rýchli. Au. Výborne, takže zarobili sme. No a ideme páchať špeciálnu operáciu. No mohlo by ich tu byť o pár menej. Se salamandrou. Aute. Táto hlavička je perfektná. Super. Kavalmin. Jsem rád, že jsi tady, Geralte. Oni jsou zlí. Vím, vím. Všechno bude v pořádku. Jsou mrtví? Jasne. Ano, Alvine. Nedali mi na výběr. Občas musíš bojovat. Já vím, Geralte. Vem mě pryč, prosím. Jak pozrel? Uf, na ten to bordel. Je krve, ty jsi jim dal, Geralte. Tak to je ten kluk, vidíš? Co by sis beze mě počal? Šš, slyším kroky. Jdou další. Popadni hocha a utečte. Ty jsi uslyšel zvenku. Nepřestáváš mě udivovat. Dobrá, už jdu. Ale kam ho mám zavést? No. Toto je zaujímavé rozhodovanie, lebo... Šani veľmi nepotrebujeme, ale vlastne celú trilógiu vás bude sprevádzať Triss. Takže Triss je logickejšia voľba. Ale najlepšie na tom je, že samozrejme tá, ktorej ho nedáte, bude na vás naštvaná. A vy potrebujete ísť na tú hostinu, kde s vami má byť Triss. A najlepšie na tom je, že aj keď ju nepríčetne naštvete, tak na tej hostine sa bude správať absolútne normálne. Proste ťažká profesionálka, dá sa povedať. To je na tomto zaujímavé, že... S hostinou nie je problém, aj pri Triss naštvaté je jak Pentagon. No, ale... ako hovorím, že Triss je logickejšia voľba, tak ju urobím, ale niekedy by som naozaj chcel to prejsť aj opačne.
No, poďme na to. Vezmi ho k Triss. Čarodejka ho dokáže lépe ochránit. O, z toho zrska radost mít nebude. Rychle, už jdou. Dobrá, nechám malého u Triss. Chcípni, parchante. No ale toto sme zrovna nechceli. Čo je? Kanec filma? Takže vážený, toto sa zrovna nepodarilo. Dáme si jeden heloadík. Takže po páde sa opäť vraciame sem a ideme si to prebehnúť celé znovu, celú tú trápnu seansu s našim úrovníkom Marigoldom. Geralte, právě tě hledám. Netušil jsem, že je sestra Natala takový vulkán skryté vášně. Kdyby si viděl, jak se sklání nad pacienty v očích... Marigolde. No, v každém případě šel jsem pobavit Natalu inteligentní konverzací. Když jsme vycházeli, minuli nás dva divně vyhlížející mizerové, kteří táhli malého křičícího kluka. Řvali na něj jménem Akim nebo Apin či tak nějak. Sakra. Pro toho kluka si zrovna jdu. Budeš na mě pyšný. Nehledě na vlastní riziko jsem vyrazil chlapci na pomoc. Sledoval jsem ty mizery. Zavlekli ho do jednoho domu. Děláš na mě dojem. Říkal jsem ti to. Jdu s tebou, napíšu o tom baladu. Ten dům je ve čtvrti nelidí, ale nejlepší bude, když půjdeš za mnou. Zavedu tě tam. Honem! Hey. Viděl jsem, jak šli do téhle budovy. Skvěle. Počkej tady a vejdi teprve, až se přestane bojovat. Kde pak? Tentokrát chci jít s tebou. Vždycky mi říkáš, abych čekal. Chci vytvořit nový směr pro aktivní baladu. V žádném případě nechci, aby ses mi pletl pod nohama, když kolem sebe máchám mečem. Pořád musím čekat za dveřmi, ale takový už je život ve službách poezie. Už. Rychle, Geralte! Neměl jsi se začínat se salamandrou. Takže saložka, no sice šakálně logicky. Yes, tak ako mu tá hlava odpadla, to je úžasné. Fajn. Tá hlava je úžasná. Jsem rád, že jsi tady, Geralte. Oni jsou zlí. Vím, vím. Všechno bude v pořádku. Jsou mrtví? Ano, Alvine. Tak nedali mi na výběr. Občas musíš bojovat. Já vím, Geralte. Vem mě pryč, prosím. Uf, to je krve, ty jsi jim dal, Geralte. Tak to je ten kluk, vidíš? Co by sis beze mě počal? Šš, slyším kroky. Jdou další. Popadni hocha a utečte. Ty jsi uslyšel zvenku. Nepřestáváš mě udivovat. Dobrá, už jdu. Ale kam ho mám zavést? Tak, jako jsme si povedali. Ty jsi lepší volba.
aj z hľadiska metahry, teda že vieme, kam sa ten príbeh bude v ďalších dieloch uberať, aj z hľadiska logického, keďže chalanisko je evidentne možno, že nie je sám nebezpečný, ale nazvime to, že je to zaujímavá osoba, takže Triss má predsa len oveľa väčšie šance. Vezmi ho k Triss. Čarodejka ho dokáže lépe ochrániť. O, z toho zrska radosť mít nebude. Rýchle, už jdou. Dobrá, nechám malého u Triss. Tu máš! Nemal mladý zmiznúť s Bardom? Ak to tu trošku prečešme. Ne? Takže tentokrát bez nejakých väčších udalostí. Cípni, parchante! To sa oplatilo. Dala. No a keď to už máme takto podchytené, tak by som možno išiel časť lupu. Padniť do krčmy. A teda áno, možno, že tam ešte stretnem ďalšieho Fledera. Ej, stratil som sa. Tohle je naše území. Tá! Ahoj, Hamino. Inak, ak by tu mali mlieko, pre strika príhodu by som ho kúpil, možno tá baba v narakorte bude ešte povlhčila. Kde je servírka? Tu. Mliečko. Tak, co ty na to? To bude asi trošku komplikované. Mlieko. A teda popredám tieto drobnosti, ono je to samozrejme za zanedbateľné peniaze.
namiesto toho kúpim radšej nejaké alkoholy. Výborne. Idem si tu na Čmára deponovať veci. Zatracená smúla. Zase som prohrál. Co chceš? No. Meteoritické železo. Toto je sústová mfistech. Než. Salamandrieš, oné rošne tiež. Rafír sa asi bude dať celkom dobre využiť. Aha, ešte toto som zabudol predať. Toto potrebujeme. Kresadlá sa zídu. Ale mesi na petardy v princípe veľmi netreba. Zatiaľ. Last sa zíde, ale tento nie je na alkohol. Som to zabudol popredať, ja som taký vták les. To sú zmluvy, takže zmluvy nemôžem. Dobre, zatiaľ sme na tom celkom fajn. Takže toto by som mohol uzavrieť a ešte raz hodiť reč tu nás so servírkou. Tak. Predať jej tie veci, čo sme nejako opomenuli. Tak. A idem si dať von meditáciu do rána. Lebo na tú action sa mi ešte stále veľmi nechce. To sa niekedy naozaj zjavia fledery, takže... Urobme to takto. Takže... Aha. Teraz mačičky nám chýbajú, tak zo 3 a lastoviček máme dosť, tak 3 mačičky zatiaľ a ešte by som zvolil možno zo 2 ženské slzy. 3 mačičky, 2 ženské slzy. Ďalšia vec, ktorá by ma zaujímala, existuje lektvár, ktorý jednonásobne pridá zdravie. Ale problém je, že ja neviem, či ho už mám, alebo nie. Obávam sa, že asi nie. Ten si asi budem musieť ešte, nazvime to, že zaslúžiť. To je samum, nie simum. Tak mám obavu, že... To nie. No a... Dáme si do úsvitu.
Jedině koule, smrdí to tady. Fajn, svítá. A pri tej príležitosti svítania... Ahoj, Carmen. Aha, už sú tu obchodníci. Toto je zaujímavé. Lebo máme čo predávať. Môžu sa podívať. Jak si přeješ? Dobre, čiže povedal by som, že dnes sme na tom o niečo lepšie. Ďalej ideme k obchodníkovi s knihami. Idu k hradní bráne, ten trhovec tam má skvíli. Aha, Zoli. Moje staré kosti. A ešte tu nie je. Dobre, takže môžeme ísť za niekým iným. Ono môžeme ísť aj za obchodníkom s knihami tu na v tejto štvrti. Takže ideme sa trošku pobaviť s tým panoptikom v tejto štvrti. To bude určite tiež celkom zaujímavé. Všichni mají strach. Život sa tu úplne zastavil. Zavolám stráže. To ako? Naprosto ohab. Občas bych chtěla být bezstarostnou elfkou, která žije v krásném háji. Kdyby to bylo také easy. Vždyť na mě to prší. Správně. Až se Holger zbrát, pamatuj, kde je své místo za výhodčí. S takovými pouštějí šátrou ztratila tahle čtvrť kouzl. Proč jsem se stal šaškem a ne královským úředníkem? Nerad beru úplatky. Nesnáším to tu. Mám z toho deště bolení hlavu. Takové neutěšené čas. Co tě k nám přivádí? Tak ráda bych se přistěhovala do chrámové čtvrti. Vojsko vyšlo do ulic. A co z toho? Je tu čím dál tím víc banditů a čím dál tím míň panen. Tak ráda bych se přestěhovala do chrámové čtvrti. S takovými pobudy se nebudu. Už, tak s tím ti už nepomůžem. Vyhnali nelidi, hned je naše město hezčí. Asi znesnáš každodenní. Hotová prut šmrače.
Takže, obchodník s knihami. Poslali mě za tebou. Co třeba dobrou knihu? Jasně. Daj hneď. Takže. Klerikáni. Námum. Majstri uhu, to všetko môžeme úspešne predať. No a môžeme sa poobzerať po knihách, čo sme ešte nečítali. Som už všetky čítal, teraz... Veľkú väčšinu som zjavne už naštudoval. Ajaj, dobre, takže minerály. Kalová pôda. Bo ľudia. Pán Gini. Dobre. No a poďme si čítať teda zatiaľ. Čiže o Nilfgaarde. Pisár. Tyran. Aha, takže tam ešte majú elfy tak trochu veget, ale inak nic moc. Čarodej, čarodejky. Zaujímavé. Ó, rád. Toto je nejaká história rádu. Rád bielej ruže sa zmenil na rád planúcej ruže. A podľa nich sú spojatel príšery. Fajn, dobre vedieť. Ešte sa vám tu objavia nové zložky. Výborne. Super. Celkom sme si doplnili vzdelanie.
Takže to sme už trochu poznali zjavne. O. Zaujímavé. A ešte lepšie. Dobre. Takže to by sme mali, no a skúsme mu to hneď predať naspäť. Co třeba dobrou knihu? To bude problém. Záloh sme samozrejme zaplatili veľmi draho. Zhruba pätina peňazí sa nám vrátila, ale tak to je normálne pri takýchto transakciách. To je ale výlejnák z tých času. Dobre. Možno by stálo za to ísť sa opäť schovať do krčmy. Lebo pokiaľ nie je známe, tak mal by nastať určitý incident. Tam tady nemáš co dělat, bělovlasí. To je Albert. Bělovlasí, musím uznat, že máš něco do sebe. Za do vizity brzy přijede král Radovid z Redanie. Ben! Velmistr a král Foltesce prý nemají zrovna vlast. Musí pršet. Čekám na svého milého. Kdy už to konečně to zalije? Skojatel vyvolali nějaký děsivý přízrak, který masakruje děti. No, jsem povedal, že legendy horší jako realita. Přidal ses k ním? Jaj. Veď už ani boxovat tu nie je s kým. Áno, je tu náš kamarát Marigold a nebudem veľmi do reči. Zajímavé. Tak to zatiaľ uložíme a ideme na to. Geralte, to je dobře, že si tady. Nemám dneska na muziku náladu, popovídáme si jindy. Problém je, že už jsem ten koncert spoustě lidí slíbil a nemám loutnu. Tak to máš vážně problém. Geralte? Co se stalo s tvojí loutnou? To je na dlouhé povídání, zvlášť takhle na sucho. No a? Aha. Geralte? Takže asi takto. Co je na té loutně tak zvláštního? To je ta loutna, kterou jsem dostal od Toruviel v Dol Blatana, nevzpomínáš si? Od jaké Toruviel? Ta elfka ze Šedých hor. Když jsme se potkali poprvé, rozbil si jí nos. Co se s ní stalo? Slyšel jsem, že se přidala ke komandu Skojatel. Šla svou cestou, zajímalo by mě, jestli je ještě naživu. Dol Blatana. Napsal jsem o tom dokonce baladu. Tam, kde čerti dávají dobrou noc. Zaspívám ji dneska na koncertě. Nevzpomínám si. Geralte? Jak se ti podařilo dostat do obchodní čtvrti? Osobní kouzlo a sláva otevírají každé dveře, Geralte. Nijak se mi nezdá, že by si místní stráže tak cenili tvé poezie. Tak, tak. Geralte, co ty víš o životě? Nezapůsobil jsem na stráže, ale na zámožného kupce, jehož dceru jsem navíc učil hrát na loutnu. Kupec má ty správné styky a tak mi zařídil vstup, aby všem ukázal, jakým je mecenášem umění. Škoda, že už spolu nevycházíme tak dobře. Tak, ako to bolo?
ho treba opiť, lebo zjavne nie je moc zdielný. Jo, už jsem zapomněl, jaký jsi tvrďák. Tak co, povíš mi o té loutně? No, moje loutna zůstala v domě jednoho bohatého kupce. Na západní straně Solného náměstí. A já tam zajít nemůžu, publikum čeká. Proč jsi o tom nechtěl mluvit? Ale, kupec mě chytil, když jsem zaučoval jeho dceru. Jak? Zaučoval? Klid, Geralte, učil jsem jí hrát. No dobře, tak já ti tu loutnu přinesu. Výborně! Pověz mi o tom kupci něco víc. No dobře, je pravda, že docela chápu, že mě nemá rád. Co to bylo tentokrát? Řekněme, že jsem se s jeho dcerou značně zblížil, bez jeho dovolení. To jsi celý ty. Naštěstí se jí to tuze líbilo a tak mou loutnu schovala ve skříni v druhém poschodí. Zkusím ji najít. No výborné. A teraz, že na čo nám bolí tie ženské slzy? A je to. No a poďme si pohovoriť s touto dívenkou, to je tá Agatha, s tými príbehmi, či nechcem mlieko. Počítam, že si prišiel poslechnúť nejaký príbeh, ako všichni ostatní. Neviedel som, že umíš vyprávieť príbehy. Vyschlo mi v hrdle. Zaplať mi pití a ráda sa s tebou podelím o všechnu moudrost. A co bys ráda? Korblík piva. Takže to bude asi zase bazilišek. Přesně to jsem potřebovala. Poslouchám. Už jsi slyšel o vyvernách? Něco mi to říká. Ani je. Tyhle strašlivé bestie jsou příbuznými draků, i když postrádají jejich podlost a vychytralost. Jsou neuvěřitelně kruté. Vlanitá křídla je nosí po nebi, odkud se vrhají na své oběti a jediným úderem je zabíjejí. Druidové je prý ale ochočili. Ani mě to nepřekvapuje, protože není žádným tajemstvím, že tihle sběrači jmelí žijí s různými obludami v těsném spojení. To je zajímavé. Děkuji. No dobré, pojďme vyřešit. Poďme vyriešiť tú Marigoldovú lutnu. Čiže, kde to je? Jasne, čiže je to hneď neďaleko. Aha, a otvorené dvere dokonca. Co tu chceš? Nech mou dcerku na pokoji.
Přišel jsem si pro loutnu svého přítele. Toho přelétavého zpěváka, co mi oblbnul dceru, ven! Od tvé dcery nic nechci. Nevěřím ti, ven z mého domu, ty pobudo zatracený! Poslyš, dobrý muži. Zmiz, nebo tě v zubech vynesu! Dal bych přednost smírnému řešení. Zmiz. Už jsem slyšel dost urážek. Jedinou ranou tě sundám, mizero, tu máš! Mohol si neprovokovať. Inak tu sa dá chalan aj uplatiť, samozrejme. To som práve možno aj radšej chcel, ale už keď sa stalo, tak sa stalo. Jdi už, jen mne nebij. Loutna je ve skříni, nahoře. My vieme. Jen tu marním čas. Kdo jsi? Geralt z Rivie, zaklínač. Omlouvám se, že ruším. To nic. Hrozně se nudím. Co mě otec načapal s minstrelem Marigoldem, nikoho ke mně nepouští. Chytil Marigolda? Přičem? Měl mě učit hudbu, hru na harfu, loutnu a skládání písní. Jednoho dne se otec vrátil z obchodu dřív než obvykle. Právě jsme probírali kantátu Ptačí slzy. Otec nás chytil zrovna ve chvíli vyvrcholení. To je nějaká obscénní písnička? Kdepak? Je krásná, hrozně poetická. Otec prostě nedokázal pochopit, proč se musí přehrávka dělat bez oblečení. Vůbec nemá smysl pro humor. Vytáhl spoza skříně starou kuši, má ji tam schovanou pro všechny případy. Tak to už ano, toto. Naštěstí ale už nemá zrak jako dřív. Jinak by s Marigoldem moc dobře nebylo. Proto jsem tady. Proč nepřišel sám? Ale možná je to i dobře. Ty vypadáš taky zajímavě. Jde o loutnu. To mi došlo, co nás táta chytil. Tak už mi pod oknem nespívá. A mimochodem, doufám, že si otci neublížil. Bude v pořádku. Proč bych mu měla vracet loutnu? Řekni mi aspoň jeden důvod. Moc dobře vím, že už se ke mně nevrátí. Věděla jsem to od začátku. No, on už je takový. Když ti ji dám, bude na ně hrát milostné serenády jiné oběti. Když mu vrátíš loutnu, řekneš mu tím, že pro tebe nic neznamená a nikdy neznamenal. To ty jsi ho odkopla. Ano! Padal přede mnou na kolena, blekotal o věčné lásce, svatbu sliboval, ale odmítla jsem ho. Na tvém místě bych to s tou svatbou nepřeháněl, tomu nikdo neuvěří. Co pak snad nejsem pro toho mizeru dost dobrá? Moc škaredá nebo hloupá? To v žádném případě. Problém je spíš na jeho straně. Kdyby si jen věděl, co jsem se pro toho ničemu nabrečela. Ach, vezmi si tu loutnu a zmiz. Nech mě tiše trpět. Nemůžu tě nějak rozveselit. Obejmi mě. Slyšela jsem, že dotek zaklínače je takový zvláštní. No to teda je. Způsobuje lehké mravenčení. Ukážu ti to. Nie je to devka, ale zaklínači majú imunitu. Masť sa hodí, zjavne bola vybavená.
na Marigolda. Aha. No čo, skúsime s ňou dať ešte slovo? A je, je. A tie príbehy som sa aj chcel opýtať. Ale možno je to takto, že či sa nezresetuje... Starý si už dáva pokoj. Nesmím sa stýkať s umělci a zaklínači. Otec mi to zakázal. No, veríme. Dobre, tak to už asi neuvidíme. Můj soused tvrdí, že Jevin přísahal pomstu. No, Jevin! Zaklínač, ty jsi tady v tom ještě. No, pojďme vrátit. No. Geralte? Tady máš loutnu. Konečně můžu vystupovat. Děkuji. Kdy bude vystoupení? Po 8 večer. Přijď si mě poslechnout, jestli chceš. Uvidím, jak budu moct. A mohol by som sa pomaly pobrať k Triss? Tuhle hru nehrajú! Ale ešte predtým by sme mohli využiť relatívne pekné počasie a pokecať si tu. Jestli mne na té barikáde ešte jednou zastaví, tak za sebe neručím. Moc ráda si prohlížím exotické... Tady nemáš co dělat, domobrana tu má den ode dne větší moc. Na co zíráš, Vandráku? Jsi snad zaklínač, ne? Máš pro mne práci, paní? Ano, vím, že zaklínači jsou nadlidsky výkonní a za slušný peníz vykonají, co jim nařídím. To je pravda, krom té poslední věci. A co vlastně chceš? Tak drsný a přitažlivý, pravý opak mého manžela. Takový muži se mi líbí. Mýlíš se, má paní. Nepopírej to. Co pak se ti nelíbím? Líbíš se mi. Tak mi to dokaž. Chci pěknou trofej z nějaké obludy. No. Ikimori maržátek je správna vec. Manžel je pryč. Nechceš mě navštívit? Až po tobě, má paní. Takže dnes to máme nejaké preplnené sexuálnymi zážitkami. Thank you.
Výborně. Domobrana tu má den ode dne větší moc. Včera večer mě napadli nějací loci. Zmiňovali se o nějaké... Tady nemáš co, jestli mě na té barikádě ještě jednou zastaví. Tak za sebe neručí. Takovýhle meč bys mi taky hodil. Musím se optat mečíře. Něčeho bych se nabil. Všichni mají strach. Život se tu úplně zastavil. Jak se ty potvory dostali? Nelidi se nechovají tak, jak se říká. Na tvé. Občas bych chtěla být bezstarostnou elfkou, která žije v krásně. Zavolám stráže. Tuhle hru nehraju. No ešte sa tu dá nájsť týpek, čo nám dá knihu. Ale mám takého tušiaka, že to bude trošku zložitejšie. Jak se ty potvory dostali do města? Tuhle hru nehraju. Velerad se rozhodl změnit starou vizi ve špinu. Takovýhle meč by se mi taky hodil. Musím se optat mečíře. Měl jsem z města odejít jako fantastickou dvořku. Možno ešte tu na niekde. Áno. Bílý vlku? Máš chvilku? Jasne. Mluv. Mám tu jednu cenou knihu. Zajímavé. Doufám, že se ti bude hodit, až budeš řešit problémy tady v okolí. A já tak Leewardinovi splatím dluh. Díky. Výborně. Tak si ideme prečítať knižočku. No a toto sa naozaj veľmi oplatilo, táto kniha. A môžeme ju ísť rovno predať. A potom už by sme mohli ísť k tej prístavke. Co třeba dobrou knihu? Vydírání. Nesmysl. Nezaplatil bych ani polovic. Tak tedy zbor. No. Aj keď možno, že ešte by sa oplatila jedna vec. Tuto vzadu je také trhovišťátko, kde tiež sú všelijaké zaujímavé týpky. Tak to môžeme zobrať snáď od kraja. Na tvém míste bych sa s tou zbraní pred strážemi nepředváděla. Takže, mesiár. Zdravím tě, cizinče. O adu se neboj. Sice ví, ale nekouše. Aspoň většinou. Ty si svého psa pojmenoval Ada. Je to čupka. Podla pěkně rozmazlená, takže k ní jméno královské dcery sedne. Ty princeznu Adu znáš. Moje žena je v paláci pradlenou, takže mám dvorské klepy z první ruky. Rád si je poslechnu, pokud si můžu prohlédnout tvé zboží. Ale jistě, mám jen to nejlepší maso. Sám ta zvířata zabijím. Uvidíme. Co tvá žena říká o ostatních dvořanech? To by trvalo tak týden, než bych ti to všecko vypověděl. Foltest, Velerad, Devet, Jakub de Aldesberg, Ranuncul. Kdo z nich tě zajímá? Tak toto bude zaujímavé. Tak král. Foltest. Mám říkat to, co vědí všichni? Spal se svou vlastní sestrou a tak se narodila Ada. Je to vážně zlé. A zlé kouzlo tu holku proměnilo ve strigu.
Nějaký zaklínač však kletbu z princezny sejmul a Foltest měl takovou radost, že holku strašlivě rozmazlil. Z malé Strygy je teď pěkná kurva. To je zajímavé, děkuji. Co tvá žena říká o ostatních dvořách? Tak pojďme si to prebrať. To by trvalo tak týden, než bych ti to všecko vypověděl. Foltest, Velerat, Devet, Jakub de Aldesberg, Ranuncul. Kdo z nich tě zajímá? Tak miestodržiteľ. Toho sme ešte nevideli, ale o chvíľu to bude. Máme pre ňoho veci. Velerat. Náš starosta teď nejak moc pije a o mesto sa nestará. Není divu, když sa u dvora môžeš zalíbiť jenom tak, že budeš jak loutka skákať, tak jak král píská. Jen sa rozhlídni kolem. Banditi, nestvúry a tak dále. A radnice stále mlčí. Velerat by měl odstoupit. No, keď myslíš... To je zajímavé. Děkuji. Tak zase někoho pekného. Co tvá žena říká o ostatních dvořanech? To by trvalo tak týden, než bych ti to všecko vypověděl. Foltest, Velerat, Devet, Jakub de Aldesberg, Ranuncul. Kdo z nich tě zajímá? Devet. A ten Nilfgaardian. Chodí za Adou jako ocásek, ale má dost vysoké nároky. I na dvořana. Krom toho je rytířem řádu, takže by měl žít v celibátu, takže princeznu může svádět jenom tajně. Devet na dvoře zastupuje řád. Ale já bych spíš řekl, že zastupuje Nilfgaardskou říši a císařské ambice černých. Tak, tak, těž. Tým. To je zajímavé. Děkuji. Co tvá žena říká o ostatních? To by trvalo tak... O, velmajster rádu. Jakub de Aldersberg. Velmistr, to zní skvěle, viď? Jen málo kdo už si dnes vzpomene, že řád planoucí růže se kdysi jmenoval řád bílé růže. Teď se zdysi hrdých rytířů stali rasisté a intrikáni, kteří se ukrývají za nejvyšší ideály. A za všecko může jejich velmistr. Jakub totiž kdysi býval jen ubohým vandrákem, který slepě nenáviděl elfy. A člověka jen tak nezměníš. To je zajímavé. Děkuji. Co tvá žena říká o ostatních dvořanech? To by... Triss Ranuncul. To bude... Samozřejmě. Drby o druhých ženách ode dvora mají pravdy nejradši. A mají stejný názor jako většina ostatních. Čarodějka má sídlit ve věži, míchat si tam lektvary, vypočítávat horoskopy a neplést se do politiky. A krom toho se nestydatě obléká a ukazuje všem svůj zadek. Jestli se Adě říká královna běhen, pak Ranuncul je přímo arciběhna. Děkujeme. To je zajímavé. Děkuji. Poznáváš mě. Povídá se něco i o mně. Samozřejmě, pradleny neušetří nikoho. A? Prý běháš za každou sukní, ale největší slabost prý máš pro čarodějky. To je pravda. Nejspíš si nějakou kdysi miloval. Prý vytahuješ meč stejně rychle jako... že jsi prostě mistrem v obojím. Ženské se tě na jednu stranu bojí, že jsi přelétavý, ale na druhou stranu je děsně přitahuješ. No prostě ženské. Ó, dík. Díky. A uhádal som. Co pak se nebojíš šířit drby zastaného práva? Co mi můžou udělat? Při nejhorším mě šoupnou do lochu a já si myslím, že musíme šířit pravdu o těch, co nám vládnou. Máme na to právo. Tak, pravdu jako pravdu. To jsou silná slova. Samozřejmě, že jsou, ale já se neskloním před diktaturou, která utlačuje prostý lid. A nepokoří mě ani zlé represe oligarchie a aristokratů, kteří dosadili na trůn darebáka, co má na rukou krev. No dobré. Přeháníš. Foltest není tak zlý. Mor na Foltesta!
plíju na monarchii, která už je hezky dlouho zkorumpovaná. Zvláštní názory. To lidi by měli vládnout. Prostí lidé jako ty nebo já. No. Že by som mu to takto povedal. Prostý človek asi nie som, ale inak. Ja nejsem prostý a o žádnou vládu nestojím. Ubožáku! Nechal ses oblbnout úředníky a agitátory, kteří za špinavý peníz líjí lidem do hlavy takovéhle věci! Prober se! Co kdybychom změnili ten... Zaujímavé, že to hovorí kupec. Naschledanou. No dobré. Ďalší dobrý týpek je tuto predávač rýb. Zdravím, okouna, platýze, nebo radši chutnou štičku? Nemáš na skladě i žraloka? Ne, úplně ne, ale v rybách se vyznám. Už vím, určitě si dáš uzeného úhoře, bude ti chutnat. Prosím, prohlédni si mé zboží. S potěšením. Miluju vůni ryb. Některé stánky jsou prázdné. Ano, když zvýšili daně, spousta prodavačů zkrachovala. Nelidi se přesunuli do géta a ostatní kupci se bojí banditů a nestvůr. Takže nemáš moc konkurence. S mým zbožím se nikdo měřit nemůže. Já do obchodu taky hodně vložil, ale stále věřím, že se to zlepší. Hodně štěstí. Miluju vůni ryb. Fajn, takže nič také zaujímavé. Co pro tebe můžu udělat? Jak jdou obchody? To není dobré. Král Foltest i s celým dvorem opustil město, takže jsem přišel o zákazníky. A co vyhlásili to stané právo, lidi se zajímají spíš o nákup jídla, než o jiné věci. Aha. Co pro tebe můžu udělat? Aha, takže nič. Velmi zajímavé. A ti alespoň? No dobré, tak asi naozaj už k tej prísť, no. Na tvém místě bych se s tou stranou cestou. S nestvůrami by měli vyhovat. Pamatuj, kde je tvé místo, Zak. Co tě k nám přivádí? Lepší. Na tvém místě bych se s tou zbraní před strážemi nepředváděla. Dobré, tak si to uložíme. Že bych upadla v nemilost. No a uvidíme, že čo se nám podarí. Na dosiahnuť. Ono je to tak, že tým si vlastne mohutne začnem, a však to je Trisingom. Ono si s ňou vlastne začnem. Ceny rostou tak obludní, že bychom na ne měli povolat zaklínače. A? Ještě, že jsem si zvědl, aby ho banky včas vyzvedl úspěch. Tak to jsem ošel do blbého domu. Tady nemáš co dělat, Bělovasi. Nedovolí mi jíst sladkosti.
všeho moc škodí. Já chci bonbon. Neboj, všetko bude. Písina. Geralte? Pokud jde o Alvina. Je Alvin v bezpečí? Ano. Marigold ho sem přivedl a vše mi řekl. Věděla jsem, že se na tebe mohu spolehnout. A Shani už o tom ví? Ne? Tak za tou rudovlasou courou zajdi a řekni, že ten hoch zůstane tady. Vyřeš to jednou provždy. Pokusím se, ale schůzku s bandou salamandrů bych teď uvítal spíš. Geralte? Nuž. Pamatuješ si, jak jsme mluvili o mé totožnosti? Samozřejmě. Nějaký pokrok? Zatím ani sám nevím. Aha, Geralte? Takže ještě se nič také zaujímavé nestalo. Tak čau zatím. Zbohem. No a toto bude asi posledný bod dnešného hrania. Idem to teda oznámiť Shani. Inak ako sa nie veľmi pekne vyjadruje Shani o Triss, tak ani Triss o Shani nie. Zjavne sa milujú obe. Tak, poďme do jamy levovej. Jeden trhovec tam má skvělý chleba. Dobrého jídla je pořád. Kdyby už pustí obchodníky zpět do města. Povídá se, že karanténa potrvá, dokud mor nepřejde. My máme prostě vždy. A teraz uvidíme, ako to dopadne, keď sa žene racionálne argumentuje. Babky už niet. Geralte, je všechno v pořádku? Rozhodl jsem se, že chlapec zůstane s Triss. Ona se dokáže postarat o jeho bezpečí. Ty prolhaný hade! Jak jsi mohl? Vím, seslala na tebe zakletí a já hloupá se ti chtěla oddat. Jdi mi z očí! Nechci tě už znát! No, a máme to. Naozaj čas vrátiť sa Triss. Akurát, že to vôbec nebude také jednoduché, ako to vyzerá. Aha, vincíš. Vítej. A vlastne, to už vieme, že nové nemá chalan.
No, a poďme ho zatrís. Niečoho bych se napil. To je ale slejvák. Na tvém místě bych se s tou zbraní představil. Počasie je tam horšie ako v apríli. Jednou psa dostaneš, slibuju. Geralte? Mluvil jsem s Shani. Pochopila všechno, ale nevzala to moc dobře. Co se dá dělat? Alvin potřebuje někoho, kdo se v magii vyzná. Geralte, chtěla bych si promluvit. O budoucnosti. O nás. Triss. Nežárlím, jen bych chtěla vědět, na čem jsem. A nemůže to počkat. Mám zrovna práci. A můj klient trpělivosti moc neoplývá. Přemýšlej o tom, Geralte, prosím. Nemusíme o tom mluvit. Stačí mi nějaký symbolický dárek, třeba prsten. Nemůžeš si prostě přečíst moje myšlenky. Mohla bych, ale nechci. Když mi dáš prsten, budu to brát jako slib. A když ne, budu se to snažit pochopit. Naviděnou, zaklínači. Prsteň by si chcela. Geralte, jak je Alvinovi? Marigolde, ty ten svůj zvědavý nos vážně vecpeš všude. Jen jsem se ptal, co tě žere? Jde o to, že ona je... sám nevím. Jdeme. O ženských se suchou hubou kecat nedá. Ale... Žádné ale. Jsem se Zoltánem domluvený, že si dáme pár panáků. Trpasličí žoldák a potulný trubadur, který zná všechny děvky od Jarugy po Bujnu. Nemohl jsem si najít lepší rádce. Tak dobře, půjdeme. Pekné. Rozhodně, že má rovno odprisuně si je. Aha, ještě na tam je. Nazdar, Zoltane! Vítejte, Marigolde, Geralte. Lovec potvor vypadá jako si na kvašeně. Co se stalo? Nic, co by se vás týkalo. Geralt zažívá emocionální disonanci, nepříjemné napětí, které nastává při konfliktu dvou myšlenkových rámců. Strašně kecáš, Marigolde. Jestli tomu rozumím, tož se nemůže rozhodnout. Řekl by jsem, že ten disonanc se týká... Je to moje disonance a vám po ní nic není. Pleteš se, Geralte. Jsme tví přátelé a přátelé si musí pomáhat. Napijeme se, pokecáme a hned ti bude líp. Třeba tě pak napadne, jak to Triss vyřešit. Nijak se mi to nezdá, ale dobrá. Vodka chladná a špálí. Pánové, na zdraví. Ať chcípnu všetci disonanti. Šup tam s tím. Uf, není nad pořádnou kořalku. Není špatná. Mimochodem, Zoltane, můžeš mi vysvětlit, proč pijeme z hrnků? Dal bych krk, že jsem tu kdysi viděl skleničky. Na vážné problémy třeba konkrétní metody. Polovičatě se nikam nedostaneš. Rozumím. Ale Marigoldovi jenom napůl už tak toho nakecá moc. Přestaň tady prskat jako skažená pana a vyklop, v čem je problém. Triss je skvělá ženská. Ale? Ale já jsem zaklínač. Mým osudem je zabíjet obludy. Jdi do řiti s osudem, Geralte. Už dávno jsem pochopil, že všechny keci té itliny a podobných jsou stejné jaké sračky, jak ty Marigoldovi disonanci. Možná máš pravdu, nevím. Ale řekni mi, dokážeš si mě představit, řekni mi, jako ševce nebo rolníka. Chápu, kam s tím míříš. Ale já k čertu ničemu nerozumím.
Co má perník společného s drakem? Přece nikdo neříkal, že musíš přestat zabíjet potvory, ne? Neříkal. Marigolde, já ti to vysvětlím. To, že roba co si nepoví, naznačí, že to nečeká. Navíc, často se taková situace nahodí, že roba jedno říká a druhé čaká. Amen. Napijeme se. O, majú chalani pravdu. Silná, až mi slzy vyhrkly. Řeknu vám, jak to s babama je. Můžete vymýšlet a kombinovat klidně až do konce světa, ale stejně houby pochopíte. Protože babám nejde rozumět. Neobvykle objevné a nápomocné. Posmívej se, jak chceš, ale mě nepřevezeš. Problém je v tobě, nevíš, co chceš. Vůbec nevíš, o čem mluvíš. Možná ani já nikdy neměl rodinu, ale já, můj drahý zaklínači, jsem básník. Vyznám se v lidech. Odpověz mi na jednu otázku. Chceš založit rodinu nebo ne? Marigolde, není to tak snadné. Nelži, víš, o co jde. Kdyby nebylo všeho toho bordelu kolem dokola, veverek, řádu, salamandry. O, to by bylo zajímavé. Chtěl bych, kdyby si jen věděl, jak moc bych chtěl, Marigolde. Správně, bo rodina, to je základ společnosti. Kurva mačky, ta vicaňa poskákala. O tohle mi zrovna nešlo. Prostě se chci usadit. Tenhle tón už jsem jednou slyšel. Usaděný zaklínač, ty vole. Musíme se napít. Nemůžu se té škytavice zbavit. No chlapci, vy vyzeráte. Mám nápad. Pojďme do bordelu. Tam tě ty myšlenky přejdou. A ti to nadratí. Pokud si z toho nevšiml, mluvíme tady o vztazích. A kromě toho, mě tam nepustí. Byl jsi skurvený nečlověk. V domě noci se počítá váha tvého měšce. Kromě toho má u mě tamní bordel mamá dloužek. Geralte, přestaň se chovat jako urozený panic. Ne, prostě nemám chuť. Chápu, Geralte. Bo keby sa Eudora domákla. Věř, s nasratou trpasličí robu sa nechtěj potkat. Věřím. Já taky. Fajn, pánové. Je čas to zabalit, protože nás napadají pořád blbější a blbější nápady. Ještě na dně pár kapek je. Ještě jednu na cestu. Budiš. Na zdraví. No, ty dopadli. Aj, a to ma k nej vrátili domov? No zvedavý, čo mi baba povie, lebo toto je absolútne, absolútne. Je tu? Je tu len Alvin? Určite mi povie niečo veselé. A ono také ženské slzy by sa dali použiť. Ježiš, do rána. Čiže vystúpenie asi nebolo. Vystúpenie bude asi až dnes. Robuch. Pisina, kde si? Tu si. To bude. Neviem, čo mi povie, ale nič pekné asi. Geralte, smrdíš jako hospoda a vzbudil si všechny sousedy. A to si děti z tebe berou příklad. Dobrá. No dobre, tak si overme, koľko máme tých ženských slz. Dostatok. A dajme si teda... ...tou svitu. Aha, tak to nie.
Ak do poludnia. Alebo proste... Takto. Myslím, že naozaj... Moment, ešte by sme mohli teda... Kacka namiešať. No, vidím, že ešte mám trošku nakúpené, ale už to nie je až také zlé. Takže... Večer mi už nič nebráni ísť na tú hostinu. A na teraz vyrazím jernúčko nadratučky do ulic. Ďakujem za pozeranie. Pre dnešok stačilo. A najbližšie sa uvidíme v dieli, kedy absolvujeme tú recepciu, ktorej sa tak dlho vyhýbame. Majte sa pekne a uvidíme sa možno ešte dnes.